Jo, to je ale krásně. No, na procházku. Venku bílo, no. Zelený sníh. Zajímavé. A hele, kamarád. No, já si tady chvíli odpočinu. Na. Tady jaký krásně, no. Co to je? Zdechlina! Halo! Zdechlina! Pomoc! Já ti dám zdechlina. Já ještě mám dost času. Pojď si odpočinout. Zdechlina? No jo, no. Zdechlina, doopravdy. Zavolám mého kamaráda. Ahoj. Declina.